Chceš něco, miláčku? No, budeš jen takhle sedět. A co kreslíš? Co to bude? To je film, no. Foto, to bude celý film. Tobiásek a moto. No ten bus jsme spolu slepili. Co je to? Takýhle krásný autobus jsem ti vyrobila a slepila. Tobiásku, co to je? Toby, ty. Ne. Co to děláš s tím? Tobiásku. Co je to? Koko. To není oko. Koko. Kde je tady oko, Koko? Koko. Kde? Ukaž mi ho. Co zpíváš něco? Dodo? Co zpíváš Dodo? Nebo Dindang? Dindang. Dindang dong? Hele, nerozčiluj se a najdi si radši Dodo. Dindang. Dindang. A pak ještě to Dodo ne, zaspíváš. Dodo. To je krásný. Dodo. Tak a dobrou noc.